Uprostřed svérázného Valašska leží vesnice Kašava. Tady se narodil před lety kluk, který začal snít sen podobný snům mnoha jiných kluků. Chtěl být automobilovým závodníkem. Na rozdíl od ostatních však začal na uskutečnění svého snu tvrdošíně pracovat. Jiří Sedlář. A s čím začal, dotáhl vždycky až do konce. Do vítězného konce. V roce 1974, když mu bylo 15, získal první titul mistra republiky v minikárách a za 2 roky výsledek zopakoval. Jsem začal napřed u minikár, že jsem jezdil 4 leta minikáry a pak jsem se dostal k motokáře, což se mi už líbilo daleko víc, protože to jezdilo samo. A což určitě pro každého malého kluka jako je zajímavější, než jezdit z kopce. I když to z kopce taky nebylo tak nejhorší. Já nevím, co k tomu říct dál, no. Co k tomu říci dál? Třeba to, že v roce 1976 začal 17-letý autoklempíř jezdit na motokárách a po 10 letech to dotáhl až na vícemistra Evropy. Kára vypadá na první pohled jako nic, ale dobře ji připravit, postavit špičkový stroj vyžaduje hodně znalostí, šikovnosti a dovednosti. Na rovinkách dosahují káry rychlosti kolem 150 km za hodinu a v počáteční fázi mají zrychlení větší než Formule 1. Zadní kola jsou stále ve smyku. Nepřesná nebo chybná reakce znamená ztrátu tisíciny vteřiny a ty mnohdy rozhodují. Motoristický sport je do značné míry závislý na technice a ta si nevybírá. I v důležitém závodě může selhat. To je dobré. Guma prázdná. Není dobré. Zkusíme napoukat. To ztratilo zrávku úplně normálně, protože tam se zatáčilo. To má raz utáčit, ne? To se sklítlo, ne? Co? To je sklítlo, no, to je tam. Teď jo? Teď jo. Dobré, stačí. Naštěstí lze nezdar způsobený technickou poruchou napravit. Znamená to využít všech rozjížděk. Kolikrát už musel Jiří Sedlář nastupovat do rozhodující jízdy. Klidný až chladný, přesně reagující. I tentokrát se to podařilo. Třetí jízda rozhodla o konečném vítězství. Radost v celém týmu je stejná jako před léty, když vyhráli poprvé. Vítězem poháru motokár je startovní číslo 1, mistr sportu Sedlář Jiří. Stupně vítězů, věnce, poháry. To je jen zlomek času, který prožívá jezdec v garáži a dílně.
zejména když kromě motokáry připravují v Lukově ještě soutěžní vůz. No tak co se týče rozdílu mezi autem a motokárou, tak už se mě na to ptalo hodně lidí, ovšem já v tom žádný podstatný rozdíl nevidím, protože obojí funguje naprosto stejně. Je to jenom čtyřkolový samohýb. Má to motor a tři pedály, když tady tento stroj zrovna dva pedály, ale v podstatě to funguje stejně a co se týče jízdy na káři, tak to je, bych řekl, daleko rychlejší, co se týče reakcí a postřehu, než u toho auta. No, takže tím se pro mě jízda autem stává daleko, řekl bych, taková jednodušší. Poprvé usedl za volant soutěžního vozu v roce 1982 na Valašské zimě. Startoval tehdy se svou vlastní Škodovkou stovkou. Rok na to si půjčil na Valašku 130 RS i se spolujezdcem Josefem Častulíkem a šlo jim to. Při účasti celého továrního týmu, včetně Hauglanda, jezdili až do poruchy třetí. V tom roce ještě vyjeli postup do federálního mistrovství a hned v první sezóně, tedy v roce 1984, se stali mistry republiky ve třídě Škoda 120 LS. Je tam devítka ještě. Tak jdeme, 59. Dnes už posádka Jiří Sedlář, Josef Častulík, patří na československých soutěžích k nejpopulárnějším. Se svými soupeři se utkávají v barvách JZD Podhoran Lukov. Díky jeho podpoře mají k dispozici špičkový vůz Škoda 130 LR, který si v mnohem nezadá s továrními. V pravém továrním autě se v závěru sezóny 1985 sice svezli, ale k dohodě o členství v týmu AZNP nakonec nedošlo. O Sedlářovi se říká, že je největším naším talentem za mnoho posledních let. K tomu má navíc i štěstí. V Lukově nalezl vynikající podmínky, má dobrého spolujezdce a kamaráda. Svému sportu obětuje i veškerý soukromý život. Během tří sezon v mistrovství republiky dosáhl opět vrcholu. Stal se mistrem, získal zlatý volant nejlepšího československého soutěžního jezdce. Jeho jízda je charakteristická precizností stopy, čistým stylem zatáčka. I s vozidlem s nepříliš vysokým výkonem dokáže konkurovat soupeřům s mnohonásobnou převahou. Navíc je Kautu velmi ohleduplný. Sedlář přinesl svým jízdním stylem do Československa prvky, které se v klasické škole projíždění zatáček nevyučovaly. Jiřímu Sedlářovi se klukovský sen splnil. Stal se závodníkem. A doufá, že brzy bude moci řídit takové auto, jehož ovládnutí by mu přineslo stejné potěšení, jako dnes motokára a auto dohromady. Proto jeho sen ještě neskončil.